Jubilejní 10. ročník Mezinárodního mistrovství České republiky v triálu jednotlivců se odehrálo o víkendu 22. a 23. června v Bochově. Jedná se o jeden ze 6 dílů seriálu této soutěže známý jako Bochovské šlapačky. Jednotlivé závodní sekce se nacházely v okolních lesích, ale také přímo na náměstí v centru. Letos přijeli nejlepší jezdci z Čech, je tady zastoupení polských jezdců, německých a je tady slovenský jezdec. Dohromady je 5 kategorií, od elitní až po žáčky a dneska závodí 75 závodníků. Celkem 10 sekcí na 12-kilometrové trase se jelo na 3 kola. Podmínky, podobně jako v loňském roce, nebyly úplně jednoduché. Klouže to hodně, protože jednak tady sprchlo ve středu docela hodně. No a dneska tomu ten déšť pomohl, takže se vozí hodně trestných bodů, ale jsou to šlapačky, takže jestli jsou na to zvyklí. Název šlapačky se odvozuje od šlápnutí na trať, která se jako trestné body sčítají. A jezdci se také musí vejít do časového limitu. Zajímavé jsou i stroje, na kterých se závody absolvují. Každá motorka musí být homologovaná, musí mít buď sportovní průkaz, nebo musí být přihlášená. Ta motorka je specifická už tím, že nemá sedlo, takže se na ní jenom stojí a je to upravený speciál, který váží zhruba 70 kg, u těch nejlepších 65. A říkám, je upravená do terénu. Dětský jsou 50 a nejvyšší obsah v dospělých kategoriích je 300. Organizátoři z triál Team Bochov Kyselka klubu v AČR měli během akce v terénu na 5 pořadatelů. Naším hlavním sponzorem je město Bochov, za to dík hlavně našemu panu starostovi. Jinak pořádám to já za triál Team Bochov a pomáhá mi v tom hlavně můj syn a dalších zhruba 10 pomocníků, který nebudu jmenovat, protože bych si určitě na všechny vzpomněl, na který bych si nevzpomněl, by se urazili. V kategorii klasik, která se jela pouze v neděli, zvítězil Martin Kuchař na stroji Honda. Mezi hobbyjezdci dominoval po oba dny Jan Panenka. V žákovské kategorii si v sobotu prvenství vybojoval Albín Prokop mladší před Tadeášem Mikundou. V neděli se pořadí obrátilo. V elitní skupině si po oba dny udržel vítěznou stopu Martin Matějíček před Martinem Křoustkem. Další ze závodů v triálu se pojede 20. července v Kyselce u Karlových Varů. Aktuální informace můžete sledovat na adrese www.ceskytrial.cz.